přírodě velmi významná lokalita, Milčovské lesy a rybníky, a je to evropsky významná lokalita a je to součást systému Natura. A my, co tady vidíme, máme obavy, aby se tím velkým zatížením toho území nezhoršily tady ty parametry, co se týče přírody. Dobře, děkuji, že jste připomínkovali. Já jsem chtěla jenom říct, že co se týče ty dopravy, kdybyste tady viděl, pane starosto, viděl byste, co se tady děje ráno, když to vození lidí do školy, těch 20 míst, to vůbec nemá smysl, protože tam ty máme zajištět můru. Ty vykloupějí dítě tamhle, křižovatky prostě a běž do školy. Tak to tady bude taky asi to trochu řízeno policií, takže, ale to jsme v nějaký úvahách. Jenom jsem chtěla připomenout, že každý rok začátkem května Česká ornitologická společnost tady pořádá pro širokou veřejnost vycházky tady do té lokality, kde můžou lidi se zúčastnit pozorování ptáků a její determinace a zároveň třeba poslouchat slavíka a tak dále. A tady ty lesy hlavního města Prahy tady pořádají dny pozorování noci, pozorování netopíru, tak aby se ta lokalita nezhoršila natolik, aby tyhle ty aktivity spadly. To skutečně se nestane, to nesmí.